Hele, sukně už jí schořela. Mamičoukej! Minka! A už to voní. Maminko! Hele, a už vlasy jí to taky ožehává. A už chytla, vidíš to, Marti? Mami! Kurně smrtí. Maminka, kouče! Ať věřím, že jsem načalý. Kouče, rohýnice! Vyfač to, mami! Aha, já jsem si potěla, když jo? Ale jak to teče! Pozor, kdyby to padalo. Ty vlasy jak tečou. Dobrou se pak nedohle. Co to jo? Hala, už padla! Viděl jsi to? Už padla! Ty to jde na nás přijít. A už je po ní. Vidíš to? Jo. Už je po ní. Hele, támhle upadla ruka na zem. Tam se ti tam hází. Tak podle do hodiny, do dvou hodin bude rozřetý náženská na tom. Je po čarodějnici, přesně tak. Fuj. Bacha, tě nevolí z nebo? Ty máš taky pěkný. Ty by taky pěkně hořeli. Ty by pěkně hořeli, Nikol. Moc k tomu necho. Díve. No já na to dívám. Co se stalo? Ono to na mě spadlo. Dobře, si budeš pálit. Ok, já se podívám. Dobrý. Ať se dáš dám, protože se